Hi guys and welcome back to my YouTube channel. Dnešní video je něco ve smyslu reaguji na Musical.ly mých hejtrů, protože co si budem, každý známější člověk má prostě svý hejtry a někdo těch hejtrů nemá zrovna málo. Já mám zrovna to štěstí, že mám jako dobrý fanoušky a nějak moc těch hejtrů nemám, ale co si budem, na těch starších mých Musical.ly těch hejtů nebylo zrovna málo. Nebyla to teda nějaká kopa hejtu, jo, ale co si budem, nějaký ten hejtík se tam objevil a většinou ty hejty jsou ve smyslu, takže se vás ten člověk snaží jenom urazit. A mně se poslední dobou stává, že když už neurazijou mě za něco, tak mě urážijou za vzhled nebo prostě urážijou moje kamarády a tak. Takže tady vidíte prostě ubohost těch hejtrů a většinou se na ty hejtry, tak to jsou malí děti. A mně se to tady tímhle potvrdilo, protože co jsem tak jako prolejzal, fakt jsem prošel asi 30 mých Musical.ly dozadu i ty, co mám v soukromých. A fakt jsem ani těch jako na posledních Musical.ly moc jako hejtu nenašel, spíš to byl jen tak takový jako, že napsali takový jako hnusný komentář jen za tím úmyslem třeba, abyste prostě na to reagovali, nebo abyste se na ty lidi podívali a třeba jim dali asi follow, nebo já nevím. Já vím, že jsem měl jedno video na Musical.ly, kde jsem měl fakt jako neskutečný počet hejt komentářů, jenže já jsem asi to video prostě smazal, nebo já nevím, já jsem ho prostě na Musical.ly nikde nenašel a právě jsem myslel, že z toho prostě vyberu nějaký ty komentáře a podívám se tam na nějaký ty lidi, co mi to psali, jestli ten hejt má jako hlavu a patu a když mě tam urazili třeba za to, že to Musical.ly je strašný, tak abych se podíval jako na jejich Musical.ly, jestli teda jako ty jejich Musical.ly za něco stojí. Jenže já jsem asi fakt to Musical.ly smazal, nebo prostě já jsem ho nenašel, i když jsem prolezl fakt všechny moje videa a to video prostě nikde nebylo. Tak jsem nějak tak jako prolezl pár mých Musical.ly dozadu a za tu celou dobu, co jsem tak jako nějaký ty hejt komentáře hledal, tak jsem tam našel asi okolo jenom 10-15 hejtů. Takže tady prostě mám nějakých pár lidí, na který si jdeme zareagovat, protože jestli dokážou jako hejtit mě za moje Musical.ly, že jsou trapný nebo hnusný, tak proč já bych se nepodíval na jejich Musical.ly, jestli jsou teda lepší než ty moje a nějak si je ohodnotil. Takže už to nebudu dál okecávat a jdeme si pustit jejich Musical.ly, jestli jsou teda lepší než moje a ty hejty se potvrdí. Neříkej, že nemám sluchátka. Amen. Jako první hejt komentář tady mám od Josefa Pěknic 1. Si podělaný. Podělané, když se poserete, ne? Nebo jakože ne, když natočíte Musical.ly, nebo nechápu pointu tohle hejtu, ale tento hejt mě velice urazil a proto si na tebe jdeme zareagovat. Josefe. Prosím pěkně, tohle mě hejtuje, že jsem podělený a on si pak přes sebe na Musical.ly hodí deku. Tento komentář byl velice, ale velice výstižný. Možná kdo byl tak jako podělený, to vypadalo, že jsi byl na tom Musical.ly ty, ale tak jakože. Jako další hate komentář tady mám od Sofie Rybarová a napsal mi, si trapnej. Tento hate komentář mě velice, ale velice zasáhnul u srdíčka. S takovýhlema hate komentářema se nestýkám každý den. Prostě tenhle komentář je velice silný i na mou povahu. Ale my se jdem podívat na tvoje Musical.ly, jestli jsem tady trapnej jenom já. Já jsem myslel, že jí spadl mobil. Ten slomou dala někam jinam než měla, nebo... Tohle bylo podle mě trapné Musical.ly. Další velice podobný hate komentář tady mám od Tate je pán a napsal mi hate komentář trapný. Jakože jestli v mojem Musical.ly je trapné? To si jako vážně myslíš? Podíváme se na tvoje trapné Musical.ly. Oh, to je tady tohle, jak se dělá na Sazbars, oh. O můj bože, on tam jako usnul na tom Musical.ly, no proč tam měl zavřené oči? Se sám asi na to své Musical.ly nemohl ani podívat, tak to bylo hnusné. Další velice silný hate komentář tady mám od Markétka Snítková. Tento komentář mě velice zasáhl, pojďte si ho se mnou přečíst. Aby si chcípl ty rakovino. Tenhle hate komentář je velice, ale velice silný a myslím si, že dneska večer budu brečet. Jdeme se podívat na tvé Musical.ly, ty hejterko. Proč má v nose ten nějaký kruh?
si hraješ na kravu, si na nic hrát nemusíš, ty seš krava. Duckface, krava roku 2014, nebo kdy ten Duckface letěl. Ale jinak musical měla dobrý. Další velice silný hate komentář na mou osobnost je od Emma Biliková a napsala mi si dement. Tenhle komentář je na mě velice silné kafe a divím se, že jsem ho ustál, když jsem ho poprvé četl. Právě mi volala Teres Kotrb a já nevím, kde jsem skončil. Ale prej pozdravuje do videa. Myslím, že jsem skončil u toho, že mi řekla, že jsem dement, takže my se jdeme podívat na její musical. Doufám, že předvede nějaký geniální trik a že pak až zdvihne ty vlasy, že třeba bude peruška nebo nevím. Oh my god! Oh my god, tohle musical je dementní, ne já. Jdeme na další hate komentář. Tenhle hate komentář je od Natálie Průchová 2 a napsala mi kokote. Ještě nějaká ta profilovka, ne úplně. Tento komentář má samozřejmě hlavu a patu a určitě to prostě vystihuje danou situaci, k kterému musical to napsala a my se jdeme podívat na její musical. Jestli si mě může dovolit hejtovat. What the fuck? Man. Ju posedl satan. Půlka videa tam byla, že oblizuje kameru přední, nebo co to tam dělala. Já se divím vůbec, že prostě proč jste tu Barbie neposlechli, prostě Barbie vám říkala, když máte pomalejší telefon, že máte natáčet pomalej, jinak tam prostě bude vidět mastný flek. A jak Barbie řekla, a vy prostě tak neděláte, a pak vidíte, že ty vaše musicly vypadají, já jsem vám říkal, poslouchejte Barbie, vy ne, tak je to váš problém, ne, tak nemůj, že jo. Ne, jinak já jsem s Barbie za dobře, jo, neberte to nějak jako hejt na ňu. My jsme za dobře, my si píšeme normálně. Další hejt tady mám od Unihat. Sledovala jsem tě, ale už ne, promiň, seš debil. Tento hejt komentář jsem nesl velice špatně, protože jsem ztratil jeden follow, který mi prostě teďka chybí. A já chci, aby mi ho Unihat vrátila. Možná, když jsi teda přestala sledovat mě, tak bys možná mohla začít sledovat pravidla českého pravopisu. A já si jdu podívat, o jakou osobu jsem přišla, že už mě nesleduje. Třeba jí dám ten follow já. Ona se tam sekla, nebo co to je? O můj bože, to je tak úžasná muzerka a teď je mi ještě víc líto, když jsem se podíval na její musical, že jsem o její follow přišel. Jako dalšího hejtra, kterýho tady máme, je Prasohnát a už podle profilovky vidím, že ta přezdívka nebude jen tak obyčejná. A napsal mi Buzno. A má 5 lajků, 5 lidí s ním souhlasilo, ale já se prostě nenechám. Hejtři jenom potvrzují můj úspěch, takže já se prostě nedám a jdem se podívat na jeho musical. Už tady můžete vidět, že přezdívka Prasohnát vůbec není daná jen tak a že tady Prasohnát si přezdívku dal podle svého ksichtu. On kopíruje mé musicly bez tak, to je úplně jasné, jsem to dělal taky. Jako další hate komentář tady mám od Cibo a napsal mi, že moje musicly je hnus. Jdem se podívat na tvoje musicly. Že by tam třeba byly čísla, on je ukazovala. Zavolej mi. Jaký trošku opožděnej, ne? Chlapeček opravdu opožděnej? Bych se celkem hádal, který musicly bylo víc hnus, jestli to má nebo to jeho. Jako další hate komentář tady mám od
The Terris a napsala mi: jde vidět, protože tvoje videa jsou trapné, hlavně tvůj smích. Ha! To bych se teda, děvenko, zasmál, jestli můj smích je trapný. Hlavně je tady, že mi napsala, že moje musicly jsou trapné, přitom moje musicly jsou úžasné. Jdeme se podívat na její musicly, jestli jsou trapnější než moje. O můj bože. Tady jste viděli nějak tak jako věkovou hranici hejtrů na musicly a tak celkově. Takže momentálně jste tak jako mohli vidět, kdo mě hejtuje, kdo tak jako hejtuje ostatní. A můžete vidět, že věková skupina hejtrů se pohybuje někdy okolo 9 a 12 let. Takže opravdu jako kdo se mě ptá, jak reaguju na hejtry, tak když se tak jako sami podíváte, kdo mě hejtruje, tak opravdu jako netbrečím doma pod stolem, jakože pane bože, nějaký desetiletý dítě mi napsalo hejt, jakože že jsem hnusnej, nebo tak to jako ne. No prostě co si budem, některý děti se vás fakt jako snaží urazit za každou cenu, i když jim to teda jako někdy zrovna moc nevíde. Takže tady prostě vidíte, kdo vás hejtuje, že většinou, když vás někdo hejtuje, tak ty jeho musicly jsou ještě horší prostě 100krát nebo 200krát než ty vaše. Takže si opravdu jako částečně z hejtru nemusíte vůbec nic dělat. Většinou, když ty hejtry máte, tak ty hejtry nemáte jen tak, protože většinou hejtři vám za něco závidí a nebo vám závidí úspěch, nebo prostě, že jste něco dokázali a oni ne. Já když jsem začínal s musicly, tak jsem se fakt jako s hejtrama setkával docela dost, protože jsem ještě nosil tak jako vlasy na patku a všem to prostě vadilo, že mám jako dlouhý vlasy a všichni se s tím nějak tak jako nemohli smířit. A to bylo furt jenom buzno, jakože jsem hnusnej a prostě takovýhle furt urážky na všechno. A já jsem si prostě řekl jako, o můj bože, proč vás ty hejtři vlastně sledujou, když vás jako nemají rádi. To je prostě velice logický, že když nemáte daného člověka rádi, nebo se vám na něm něco nelíbí, tak mu automaticky dáte follow, aby vás to vytáčelo každý den, že jo. Prostě co tady chci říct, že když vás určitý člověk něčím štve, nebo ho prostě nemáte rádi, tak ho nesledujte, nehejtujte ho, když jako ani nemáte za nic a vy ho vlastně tím posouváte dopředu, protože většinou, když jako vznikne hejt, tak se to dozví víc lidí na to zareaguje a víc lidí prostě vás začne znát a pak postupně časem vás ty lidi třeba začnou i sledovat, takže jako většinou jsou i hejty jako v něčem i dobrý. No, to by bylo asi tak nějak jako co jsem chtěl říct, já doufám, že jsem vám nějak tak jako odpověděl na otázky, jak reaguju na hejty. A to by bylo teda úplně k tomuhle videu všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak můžete zanechat like, odběr, komentář nějaký a já se budu těšit do dalších videí. Takže se zatím mějte a čau.